festival Smetanova Litomyšl. Oslava 200. výročí narození Bedřicha Smetany v jeho rodném městě. Od 8. června do 7. července. Vstupenky na smetanovalitomyšl.cz. Vítejte u čtvrtého dílu našeho podcastu, který natáčíme s mámou v její pracovně. V minulém dílu jsme došli až k sametové revoluci, kdy si vyprávěla, že těsně před sametovou revolucí si měla takový velký plán na to natáčet mládež z různých skupin. A vlastně do toho přišla sametová revoluce a všechno se změnilo, všechno bylo jinak. No, všechno bylo jinak samozřejmě k lepšímu, takže jsme se radovali, byla to taková doba plná euforie, to je takový hlavní pocit. Ale bylo jasný, že se změní financování filmu, protože film byl kompletně financovaný, vlastně byla to státní instituce do jisté míry a bylo jasný, že to takhle asi nebude. Takže ten můj projekt, na který jsem dostala peníze na vlastně 5 takových skupin mládeže, učňové, středoškoláci, umělecká mládež, postižená mládež a delikventní mládež, tak z toho jsme si řekli, že může pokračovat jenom to, co už jsme začali točit a že to další se nemá točit, protože se neví, jak to bude dál. No, takže tak jako kuriózně nejvíc jsem měla těch delikventních mladých lidí, 4 muže a 2 ženy. A s těma jsem pokračovala pak jedna třída sestřiček, studentek zdravotní školy, to byla ta středoškolská mládež a potom divadelník Jakub Špalek. Takže v tom jakože se pokračuje, no ale tím, že nastala doba, nová doba, tak jsme začali vymýšlet, jak využít tu vlastně do jistý míry volnost a svobodu, která vlastně se nabízela, protože dřív jsme byli samozřejmě tematicky, teď mluvím jako o filmařský obci, hrozně omezovaný tím, co se takzvaně mohlo a nemohlo. Prostě byly určitý témata, do kterých jako bylo jasný, že se člověk pouštět nemůže. Bylo to jaksi orámovaný tou ideologií všechno. No a teď najednou, že můžeme být volnější, svobodnější v hledání témat a protože my jsme měli takovou partičku kolegů, dokumentaristů, s kterými jsme se scházeli a zároveň jsme se scházeli i s sociologama, ty měli taky takovou partičku a my jsme dělali nějaký různý společný setkávání právě ještě před revolucí, tak ty jsme v tom pokračovali a dohodli jsme se, že založíme nadace Film a sociologie a že se pokusíme ty dva obory naše spojit v tom, že sociologové nám budou pomáhat s hledáním a definováním našich témat a budou vlastně takovými jako odbornými poradci a že to všechno budeme řešit společně. No, takže jsme zakládali nadace Film a sociologie, což bylo velký dobrodružství, protože s tím nikdo neměl žádný zkušenosti, že jo, do té doby se nic takového nedělo. A to bylo jaký rok třeba? No, tak to bylo nějak na konci roku 90-91, kdy jsme se o tom intenzivně mluvili a myslím, že založení to bylo v roce 91. My jsme pořád ještě byli, jako hodně mých kolegů, tak i já zaměstnanci krátkého filmu, takže a jo, a to je důležitý, že vlastně v krátkém filmu se změnilo vedení, odešel Lubomír Jakeš a ředitelem se stal Jan Knoflíček, který tam kdysi byl a který mi vlastně pomohl s financováním toho mýho časozběrného projektu o mládeži, kdy byl na ústředním ředitelství, tak se stal ředitelem krátkého filmu, tady proto měl pro tenhle ten nápad velký pochopení, takže tu nadaci vlastně spolu zakládal krátký film a Univerzita Karlova vlastně jako katedra sociologie. A ti sociologové, naši kolegové byli Josef Alan, Jiří Kabele, Miroslav Petrusek, jako bezvadný Jiřina Šiklová, bezvadný lidi, který
s kterými jsme se prostě pravidelně setkávali, dávali jsme to dohromady. A tak to byla opravdu krásná doba, protože opravdu asi to byla jediná doba, kdy člověk měl pocit, že může všechno. Že cokoliv vymyslí, se nějakým způsobem podaří realizovat. Zjistilo se, že je jakýsi fond asi 50 milionů na podporu nezávislých produkcí audiovizuálních. A to byl jako český fond? To byl český fond, bylo to myslím nějak, že se ubrali z financování tehdejší československé televize, se vyčlenilo 50 milionů na vznik nových nezávislých audiovizuálních produkcí. My jsme se přihlásili jako nadace Film a sociologie a získali jsme asi 14 milionů, což bylo tehdy hrozně moc peněz. Jo. To je tak jako, já nevím, jak by se to násobilo dneska, no prostě to bylo hodně peněz, byli jsme nadšený. Bylo to poprvé to, co potom člověk zažíval a zažívá do dneška, že se píšou nějaký projekty, nějaký žádosti, že potom jako je třeba předstoupit před nějakou komisi, která o tom rozhoduje a tam ten svůj projekt obhájit. Úplně všecko nový, všecko neznámý. No ale podařilo se to, takže jsme rozjeli takovou sérii dokumentů. Dohodli jsme s tehdejší ještě československou televizí, že teda bude odebírat ty filmy, které my produkujeme, a že to bude vždycky jednou za měsíc v hlavním vysílacím čase na ČT2, což to prostě úžasné podmínky. A takže jsme se propojili, celá ta partička nás, filmařů, i jsme samozřejmě přibírali další a měli jsme takový pravidelný schůzky, sociologové přinášeli témata, my jsme přinášeli témata, společně jsme diskutovali. No a tak se tam objevily taky takový témata, které do té doby jako vlastně byly úplně neznámé, jako například nezaměstnanost. To za socialismu neexistovalo, teď najednou tu a tam začaly být nezaměstnaný. Nebo příchod volyňských Čechů z Ukrajiny do Československa. Těch témat byla spousta. No a zároveň tady s náma zahájilo práci Febio, což byl takový projekt Fera Feniče a oni začali taky produkovat takový nezávislý dokumenty. Jednak se to jmenovalo Oko, to byly nějaký takový témata sociální, společenský, a pak Gen, což byla galerie elity národa a byly to portréty. 15-minutový portréty zajímavých osobností. A tak musím říct, že těch genů jsem se taky zapojila. To mě bavilo, to mě zajímalo. A můj první gen byl o Tomáši Halíkovi. A teď já jsem byla zvyklá se, no prostě tady to byl trošku jiný způsob práce, že třeba byly dva natáčecí dny, to já jsem měla vždycky daleko víc natáčecích dnů, tak ty dva to mě trošku vyděsilo. A teď jsem ještě obcházela různý známí, který znali pana doktora Halíka, abych se o něm něco dozvěděla, abych byla připravená. No a pak to probíhalo krásně, on byl hrozně příjemný, milej, komunikativní, takže všecko dobře fungovalo. A akorát si vzpomínám na takovou situaci, že jsme točili něco v Karolínu, kde on měl snad nějaký projev, nebo se nějak, no prostě schůze v Karolínu, a já jsem běžela na tramvaj a bylo klusko a já jsem sebou plácla tady na cestě. Měla jsem takovou světlou sukni a na té světlé sukni úplně na zadku jsem měla takovej tmavej flek a s tím jsem šla do toho Karolína. Takže jsem tak různě maskovala nějakým svetrem, to je zajímavé, že si člověk pamatuje tohle. Ale jako jinak to bylo strašně, strašně milý, příjemný. Ty dva natáčecí dny jsem nějak zvládla.
Mám pocit, že jsem si k tomu ještě nějak tak na tajnačku přihodila jeden ve střižně, která taky byla limitovaná, jsem to taky nějak zvládla. No tak to byla zajímavá zkušenost, pak jsem dělala ještě asi 4 geny. Jiřinu Šiklovou, Olbrama Zoubka, Lídu Rakušanovou, Jiřího Rykla. Jo, tak to bylo takový tvar, ten gen, který nás provázel, a zase všichni kolegové to taky dělali, takže... Jo, tak Fero Fenič, jemu se podařilo v 90. letech vybudovat vlastně celou takovou stáj filmařů, no, že jo, a dělat vlastně hlavně dokumenty a publicistiku. No a taky zároveň docela oživil společenský život, protože mám takový pocit, že hodně pořádali nějaký takový, já nevím, vánoční nebo předvánoční taky setkání. Večírky, a, no a pak začal taky Fabiofest. Že a začal pak Fabiofest. Ale určitě tak jako hodně, jak ta nadace naše, tak Fabio hodně tak jako sjednotili filmaře, že v tu dobu si vzpomínám, že jsme hrozně pořád byli nějak v kontaktu. Což postupem času vlastně tak trošku jako se zmenšovalo, že už to není tak intenzivní, těch příležitostí není tolik. Ale třeba ty geny, tak ty měly pravidelnou projekci, vždycky 4 geny, který byly jako nasazený za nějakou dobu do televize, tak se promítali v matu a tam bylo narváno. No, hezký to bylo. No a ty jsi ale měla teda roztočený nějaký projekty, který jsi začala už před revolucí, no, a který jsou teda počátky takových těch slavných, ano, filmů. No, tak já jsem měla roztočený teda ty Delikventy, Sestřičky a Jakuba Špalka. Tak to pořád... A řekni víc možná o těch Delikventech, protože to, ano, ano, jsme minule nezmiňovali vlastně, jak to vzniklo. Jak to vzniklo, no. Nebo spíš, jak jsi našla Reného. Ty Delikventy jsme vytipovali ve vězení pro mladiství v Lipkovicích, kde nám místní psycholog, kterýmu jsme řekli ten záměr, vytipoval, já nevím, nějakých 10 mladých mužů, o kterých tvrdil, že jsou taky komunikativní a inteligentní. A s těma jsme udělali takové povídání tehdy na nějakou VHSku, což bylo úplně poprvé, kdy jsme užívali nějakou, nebo jumatiky to byly, jako digitální techniku, takovou pravěkou, že jsme mohli natočit takový delší rozhovor, protože jinak se to pak točilo na film, to byla furt doba filmu. A z těch rozhovorů jsme si vybrali vlastně 4 muže a tam v těch Lipkovicích, a jeden z nich byl René, který mě připadal teda ze všech takový jako nejchytřejší. Že tak vlastně docela přesně komunikoval a bylo vidět, že čte a že tak se zajímá. No a točili jsme s těma 4 klukama vlastně ještě v tom roce 89 někdy na podzim, že jo, jsme začali v tom vězení. No a na začátku roku 90 byla amnestie Václava Havla, která se týkala všech mladistvých nebo mladých. Takže oni všichni najednou vlastně byli propuštěni, což nikdo nečekal, protože ty tresty měly ještě různě dlouhý před sebou. René, myslím, asi přes půl roku ještě měl být ve vězení. Takže my jsme najednou to natáčení přesouvali do různých míst, kde ty lidi bydleli. Tak to bylo takový trošku složitější, no ale ono, některý z nich se velmi brzy bohužel zase vrátili do vězení, že to moc dlouho na svobodě nevydrželi. Takže už začalo to, co teda jsem si sice vyzkoušela na manželských etídách, a tady to bylo v některých směrech lehce dramatičtější, že život píše příběhy, který člověk nevymyslí, že máš pocit, že ty lidi při tom povídání předchozím ve vězení, že všichni vědí, že to je špatně, že už nikdy nic, žádnou trestnou činnost, a co tvoje pustěj, tak to hnedka zase nějak zkoušej. A vlastně věděli jsme, že to musíme dokončovat tak 92, dejme tomu, ty filmy, že nemáme tolik peněz jako na 5letý sledování, jak bylo původně myšleno. A no promiň, jenom tam byl teda René a pak já si pamatuju ještě Láďu, že byl Láďa. Láďa, Martin a Milan. A tyhle 3 se nějak něčím vyznačovaly, nebo ty se jejich příběh? Martin se vyznačoval
tím, že opravdu se vrátili jako první asi po 2 měsících do toho vězení a byl tam nějakou krátkou dobu a potom zase byl propuštěný a nějak se v tom vězení, v tom druhém, jako kde najednou byli kněží a tak on jako propadl víře a potom po propuštění někde snad bydlel někde u nějakého v nějaké farnosti a skončilo to tím, že tam vykradl tu farnost. Takže to byla taky taková zajímavá kuriozní postava. A Láďa naopak, ten bydlel v Praze různě po různých skvotech a měl taky přítelkyni ze skvotu a byly to takový ty typy, co se napojili na všechny možné neziskové organizace, které jim rozdávali jídla a podobně, takže to byl takový život lidí jako pod mostem, tak v uvozovkách. No a ten Milan, ten se taky po nějaký době vrátil do vězení. Ten byl z takových jako dost podivných rodinných poměrů, kterých jsme nějak zachytili a vrátil se o něco později než ten Martin, ale taky. A všichni to byli teda zloději, jakože vlastně byli seděli za... Taková ta klasická kriminalita, ukradení všeho druhu. Oni se, myslím, to se všichni shodli na tom, že v tom vězení se to tak jako zdokonalili. Se naučili ještě líp krát. Trestní činnosti, jako pozbírali zkušenosti jiných kolegů a když vyšli na tu amnestii, tak byli daleko poučenější. To byl takový inkubátor. Tak. No, ale úplně nejzajímavější teda byl René, který mi připadal jako fakt hrozně chytrý a ten vlastně taky se dostal do vězení asi po půl roce. Ten mi vlastně i z toho vězení jako hodně psal, on byl takový psavej a psal i, měl takový sklony k tomu psát nějakou beletrii a tak. No, po půl roce se dostal do vězení, takže jsme opět točili ve vězení a v době, kdy ten náš projekt jako zhruba končil, tak René byl propuštěný opět. Pořád jsme byli v kontaktu, no a kde v době, kdy opravdu už jsme byli ve střižně, všechno už to končilo, tak nastala nejkurioznější etapa, že René vykrad náš byt. Protože se dozvěděl, jsme byli pořád v kontaktu, on se pohyboval teda v Praze, do jeho bydlel u jednoho kamaráda, který ho fotil nějak, tak ten se s ním dohodnul, že u něj může bydlet, takže René bydlel tady v Praze, toho taky potom nějak vykrad. A dozvěděl se, že já budu na měsíční stáži v Berlíně a Michal, že jede s dětma nějak ven na chalupu, no vykrat nás. Vykrat nás, no to já samozřejmě si velmi dobře pamatuju. Že jo, vykrat vám pokladničky. Protože tak to bylo, jestli do toho můžu vstoupit, tak já jsem postavu Reného zaznamenala, protože on i ty se pozvala snad jednou na návštěvu k nám, takže to už si to mohl obhlídnout. Si to obhlídnul a pak ty si odjela teda na tu stáž do Německa a my jsme se chystali na nějaký školy v přírodě, takže a ty jsi nám zabalila ty kufry dopředu, aby se s tím táta nemusel nějak jako potýkat. A pamatuju si, že jsem přišla, teda asi to už byla škola, nebo školka. Škola. Už to byla škola. A tam stál Tomík, brácha, venku a celý rozklepaný, že nás vykradli, protože ten na to přišel jako první. No a tak jsme viděli ten byt úplně vzhůru nohama, on na to měl celkem dost času, pak ho že jo, nějak vyrušila tady naše sousedka, takže pak nějak dramaticky zdrhali přes dvůr, to si pamatuješ? No to já vůbec nevím samozřejmě. No, že sousedka šla kolem, viděla vylámaný dveře, to jsme měli tou dobou ještě takový ty prostě starožitný dveře, do kterých šlo jenom tak jako lehce strčit a oni se otevřeli. A celý byt byl vzhůru nohama, ale čím mě teda opravdu naštvala s dvěma věcma. Jednak, že vyházel všechny ty věci z těch kufrů zabalených na školu v přírodě, protože potřeboval kufry na vodnost těch věcí, co nám ukrát. A za druhý nelenil a normálně nám vysypal naše dětské kasičky, kde jsme měli prostě nějaký halíře, co jsme se tam střádali. Tak to jsem teda nesla velmi úkorně a dlouho jsem mu to nemohla odpustit, jestli vůbec jsem mu to
odpustila to, ale tak teď už je to stejně taková postava, co nás provází celým životem, takže, no, takže možná jsem odpustila, ale nezapomněla. Nezapomněla, to je jasný. Já jsem teda byla v tom Berlíně, táta mi to volal, že jako vykradení a já jsem tam musela být, protože to bylo tehdy tak jako, to bylo asi 4 dny po začátku, já jsem to měla na celý měsíc, tak on mě ujišťoval, že to tady všechno zvládne, takže někde, já nevím, s těma kuframa, asi nějaký si půjčil jiný, jenom vím, že byl problém, že byl ukradený budík a že jste nějak ráno se nezbudili a šli, přišli jste pozdě do školy. No a mě vůbec, ale vůbec nenapadlo, že by to mohl být trenér. Vůbec. Jenom ti do toho vstoupím, to bylo po druhý, že jo, co jsme byli vykradený, ne? Jasně, takže my jsme už jednou nás někdo vykradl, takže no, jsme no. Na to ne, že by byli zvyklí, ale tak jako v té době mě přišlo, že se to tak děje dost často, že, jasně. Že ty dveře a celkově nějaký bezpečnostní zabezpečení prostě nefungovaly v 90. letech. A... Takže to nebylo taky překvapivý, tak. RN, spojit to s René mě teda fakt nenapadlo. No a když jsem se vrátila z toho Berlína, tak asi 14 dní poté přišel dopis od Reného, který ho už zase chytli a on mi teda napsal něco jako v tom smyslu, že teda to byl on a že já nevím, jestli se omlouvá, no prostě to jenom tak jako konstatoval, že to byl on, abych teda věděla, že už zase je ve vazbě. A teď já jsem... No on ještě, promiň, v tom dopise nějak psal, že většinu věcí, že ho prodal, prochlastal, ale že možná něco se ti vrátí, že něco, myslím, že video nebo něco tam popisuje, že to teda ještě jako nestih prodat, tak to a možná, to se možná dostane zpátky. Ano. No a teď já jsem si to přečetla a teď jsem si říkala, ježiš, jak já to řeknu tomu Michalovi, protože on to vlastně všecko, tu tíhu, dnes tehdy on, že jsem byla v tom Berlíně, on musel ty dveře celý nechat vyměnit, to muselo být hrozný. No a tak jsem mu to řekla a on řekl, to máš dobrý konec filmu. Přesně takhle to řekl, tak jsem si říkala, ježiš, to je gentleman, teda fakt, hrozně jsem to ocenila. No a tak jsme tuhle tu epizodku teda opravdu na konec filmu dali, že chtěla jsem, aby René přečet ten dopis, který mi napsal, ale oni nás tehdy k němu na tu vazbu nepustili. A tak jsem to teda přečetla já v tom filmu, že to končí tady touhletou epizodou. No a musím říct, že to mělo vlastně velký úspěch. On ten cyklus těchto filmů se jmenoval Řekni mi něco o sobě, pomlčka René, Láďa, Martin. A tato zvláštní věc, jako neobvyklá, která hrozně dobře fungovala a opravdu... To do dneška, když se někde další verze Reného, ve kterých to samozřejmě vždycky je, pouští, tak na to lidi reagují. No, takže jsme dodělali tady tyhle ty filmy a šlo to v televizi. Řekni mi něco o sobě a dále. A já jsem se rozhodla tehdy, že teda po nějaký době, kdy jsem se oklepávala z toho vzteku, že vlastně ten René, že to je tak jako neobvyklý čin, to, co udělal, že to je vlastně zajímavá postava, že by stálo za toho sledovat dál a že to se pokusím udělat tak, že vždycky, když budu někde něco točit, tak tomu přihodíme jeden den s Renem, že to nebudu nějak s nikým domlouvat, protože jsem si říkala, tak uděláme takový pokus, jako to bylo pokračování v nějakém příběhu, ale bez jako nějakého jasného konce, podobně jako to bylo kdysi v tom zázraku, že teda budeme točit toho Honzu, tak teďka, že budeme točit Reného a uvidíme, co z toho vyleze. No, takže ta doba byla opravdu hrozně intenzivní a myslím si, že člověk měl takový pocit, že musí využít všechno, co nabízelo. Se nabízelo. Já ještě jenom doplním, že vedle toho, že se točila toho Reného, tak jak jsi mluvila o těch dalších mládežích, tak jenom aby to do sebe zapadalo, tak vlastně ta středoškolská mládež, to byly ty sestřičky, takzvané, z kterých pak časem vznikl film Ester, jako Ester Janečková a Karolína. Ano. To byly úspěšný, ale k tomu se dostaneme až za pár let. A pak další byla umělecká mládež a to byl Jakub Špalek. Jakub Špalek, který byl vlastně hrozně zajímavý tím, že už v tom roce 89, kdy byl ještě student DAMU, tak udělal takový strašně zajímavý představení o Vionovi
podle Daniely Fischerové Hodina mezi psem a vlkem. A to bylo takové představení, o kterém se hodně mluvilo v té době. Takže mě napadlo teda propojit se s tím Jakubem a zkusit natáčet Jakuba. A to jsme opravdu s Jakubem teda točili a začali jsme někdy v říjnu, no a on potom se stal jedním z vůdců jako studentských, který byl aktivní v sametové revoluci. A takže jsme s ním točili takový různý povídání na různých místech, jako v nějakých fabrikách a na škole, jak to vypadalo, když se plánovala stávka a podobně. A vlastně potom z toho vznikl takový první tvar, který se jmenoval Jestli něco potřebuje naši pomoc, je to svoboda. Mm-hmm. A bylo to skutečně takový to předrevoluční a těsně revoluční období a vlastně jsme to střihli někdy v březnu, únoru 90, protože si pamatuju, že to vzali na festival do Oberhausenu, kam jsem tehdy jela, což byla taková vlastně po revoluci první cesta do Německa západního, tehdy ještě. A to si vzpomínám, že jsem tam navštívila tu rodinu, u které jsem tehdy hlídala děti. Hmm. Tak jsem jenom v takové rychlosti tam za nima zajela a po 20 letech poreferovala, co je se mnou, co dělám. A tak oni byli takový docela... Tak myslím, že to bylo hezký a že jsme si tak hezky popovídali. Takže furt se něco dělo a já jsem... Pak ten projekt teda Delikventů skončil, ty sestřičky, v těch se ještě tak drobně pokračovalo, ale nebylo to úplně jistý, jak to dopadne a ten Jakub Špalek, teda z toho vznikl tady tenhle ten film a tak jsem si říkala, no možná budu ještě něco dál točit, ale chtěla jsem zase vymýšlet nějaký nový projekt a vymyslela jsem projekt Ženy na přelomu tisíciletí, že by se to točilo takový různý zajímavý ženy na přelomu tisíciletí. Já měla jsem vytipovaných několik žen a tak to bylo zajímavý v tom, že jsem ten projekt jako sepsala a dala do televize, protože to je důležitý říct, že tehdy už vlastně pomalu končil krátký film a já jsem někdy v roce 94 vlastně už ukončila svůj pracovní poměr v krátkém filmu, což bylo už opravdu taková relikvie té minulé doby. Nadace Film a sociologie už taky jako hrozně omezovala svoji činnost, protože nám docházely ty peníze a zkoušeli jsme peníze někde jinak různě získávat, no a už se ukázalo, že to je teda hrozně složitý. Že jsme chodili po různých lidech, který by mohli vypadat jako mecenáši. Jo? A teda vůbec jako nic se nedařilo. No a potom do toho ještě vstoupila taková jedna zase kuriozní nečekaná okolnost, že bylo jasný, že vznikne nějaká soukromá televize. Mm-hmm. A udělali se nějaký v roce 92 se to zadalo, jako aby se organizace různý hlásily a v roce 93 se to mělo nějak rozhodnout a jedna ze společností, která se přihlásila, se jmenovala CET21 a měla to být televize pro 21. století středoevropská, která se měla zabývat. No vlastně ten program byl takový hodně podobný programu Nadace Film a sociologie. No a jedním z těch jaksi akcionářů této společnosti byl Josef Alan, ten náš vlastně předseda, představitel Nadace Film a sociologie. No a úplně neuvěřitelně pro nás překvapivě tahle ta CED21 tu licenci získala. I když tam byli, já nevím, Bonton, který mu všichni předpovídali, že to má skoro jistý. No a takže ten náš kolega se najednou stal majitelem soukromí televize. No tak my jsme si hned říkali, že to je bezvadný, tak to teďka to naplníme našima projektama. Jenomže on se tam v tom momentu, kdy jim to přiklepli, objevil Vladimír Železný, který to teda všecko vzal do svých rukou a který nám velmi brzy objasnil, že teda
jako nějaká představa, jako dokumenty a takovýhle žánr, no to teda ani náhodou. A to bylo vlastně v tu dobu takový docela silný téma, že jsme měli pocit do té doby, že v době předrevoluční, jako jsme byli ovlivňovaný ideologií a bylo naše činění omezený. A teď najednou jako přišel nečekaný fenomén, že kromě teda veřejnoprávní televize vznikají i soukromí televize, který začínají mít ohromný vliv. Zcela tu veřejnoprávní televizi zastiňujou a jako vlastně její pozornost k tomu, co my jsme chtěli dělat a tak, jako vlastně upadá a to, co nastupuje, je něco úplně jiného, co je úplně nahony vzdáleno tomu, co bychom my chtěli dělat. A opravdu to v těch prvních letech bylo takový hrozně divoký, jako takový formáty, který dneska už taky ani ty soukromí televize nedělají. Chtěli mít nějaký takový budky na ulici, kde budou lidi Populi říkat, co si myslí a podobně, no, takovýhle plány. Přesně 30 let teď TV Nova slavila, akorát 30 let, takže to mluvíme. Mluvíme o době před 30 lety a vlastně do jistý míry se tak jako trošku zhroutila taková iluze toho, že teď je svoboda a můžeme všechno a všechno jako přišel jenom tržní kapitalismus. Jenom mít dobrý nápad a hned to půjde. A pak přišel tržní kapitalismus a bylo jasný, že nejenom dobrý nápad, ale i sehnat nějaký finance na to a není to tak úplně jednoduchý. Takže já jsem se snažila schánět finance na projekt Ženy na přelomu tisíciletí. Kterým ale se podle mě budeme věnovat hodně v příštím díle, ale ano, tady ano. Máme, že vlastně tím, že skončila cenzura, skončil socialismus a skončily různý, já nevím, diktáty a toho, co a překroucování historie, tak se vlastně objevila pro tebe, objevilo nový téma a to zachycení osudů lidí, o kterých se před revolucí vlastně nemohlo mluvit. To bylo další teda důležitý téma té doby, že jsem měla pocit, že je třeba, že je to taková povinnost dokumentaristická zachytit ještě právě zajímavý lidi 20. století. A tak jsem to začala různě řešit. Jedno, asi takový první příběh byl Jída Bárová, což vzniklo tak, že jsem dělala pro pořad Lapidarium, který byl pro Českou televizi o takových jako různých památkách a portréty neživých nějakých věcí nebo staveb a tak. Tak já jsem chtěla dělat v Lucerně, velkým sálu Lucerny. Dělala jsem oblídky a někdo mi říkal, to byste měla s Lídou Bárovou, ta tam byla pečená, vařená. Teď já, ježišmarja, Lída Bárová ještě žije, protože to byla taková hvězda mojí babičky, tak jsem ji nikdy nesledovala. No jo, že je v Salzburku, napsala jsem ona jako, že jo, že tam pojedem natočit, jak chodila do Lucerny a pak mi napadlo, že teda je třeba natočit film o Lídě Bárový, takže jsem se s ní domluvila. Bylo to jedno z nejstrašnějších natáčení mýho života, protože to byla, měli jsme na to 3 dny s cestou. Cesta tam plus odpoledne natáčením, pak jeden celý den, pak dopoledne a cesta zpátky. A přijeli jsme asi o hodinu později, protože šíleně sněžilo. A to byl jaký rok jenom? 95. A že jo, nebyly mobily nic a my jsme přijeli teda o hodinu později. Přivezli jsme paní Lídě flašku Becherovky, což si přála z Prahy, když jsem se ptala, co chce největší Becherovka, která existovala, jsme přivezli. Zazvoníme tam Kytka a ona takovým otráveným výrazem otevřela, jste přijeli pozdě. Já už s váma dneska nepočítám. Ježišmar, teď jsem si říkala, no to je průšvih. My v tom vymezeném čase ještě přijdeme o půl dne, no tak jenom, jestli se můžeme jenom domluvit, no tak pojďte dál teda. Tak jsme tam šli, teď ani neřekla sedněte si, no my jsme si teda sedli. Ona s takovou chvějící se ručičkou odšroubovala tu Becherovku a teď tu těžkou láhev a takhle se napila. Přímo z láhve, nikomu nic nenabídla, žádný kafe, nic. No tak zítra, kdy chcete přijít, no já jsem říkala, tak v 9. No tak v 9, tak přijďte.
No a to byl pokyn, jako a teď už vypadněte. No tak jsme odešli. Já jsem teda to odpoledne, to jsem prožila v hrozných mukách, protože jsem říkala, to bude průšvih, jestli prostě se to nepovede, že jo. V té době cesta do Salzburgu, to ještě bylo, to platila televize, to bylo vlastně jako šíleně v té době jako náročný finančně a tak. No tak pak se to nějak podařilo, natočili jsme, ten poslední den byla vysloveně milá. Pak se ukázalo, že je to alkoholička, která vždycky dopoledne to bylo fajn, ale postupem času už to bylo horší a horší. Takže i nějaký záběry z toho dne, kdy jsme točili do odpoledne a do podvečera, už se nedalo použít, protože už tak jako mluvila trošku neartikulovaně. A ten poslední den byl bezvadný, to mě objímalo, úplně jsem měla pocit takový, že by mě nejradši adoptovala, že bych tam s ní jako bydlela. A to kromě toho, že teda byla alkoholička, takhle možná prchlivá, tak asi bylo i náročný sledovat vlastně vůbec, nebo jako zjistit, co měla za osud, ne? Že to bylo vlastně... Já jsem to měla trošku načtený, protože jsem si přečetla všechno možné, co se o ní do té doby vyskytlo a důležitá byla taková kniha, kterou napsala vlastně povídání se Škvoreckým, kterou napsala v době ještě před dávno před revolucí, kdy vůbec si nemyslela, že by se někdy mohla vrátit do Čech a byla taková velmi otevřená. Takže jsem to všecko, jsem měla to, co byla ochotná v sobě říct, teda tomu Škvoreckýmu, to jsem měla naštudovaný, ale vím, že různý lidi, který mi dali tip na ní, jako v souvislosti s tou Lucernou, tak říkali, prosím vás, jenom se jí neptejte pro boha na Goebbels. To prostě, jakmile byste se zeptali, tak vás okamžitě vyhodí. Takže na to jsem se zeptala štěstně před skončením natáčení. Jsem si říkala, tak už všecko máme, tak teď to můžu zkusit. No a ona odpověděla tak jednovětně. No. On byl do mě hrozně zamilovaný. Tak nic dál jsem z ní nedostala. Takže to byla Lída Bárová a pak ještě a tady... To bylo teda hrozně zajímavý Sladký století, kdy to jsem zase dostala tip na takovou strašně byl zajímavou... Film, co se jmenuje Sladký století a tip na zajímavou dámu, která byla politická vězeňkyně 50. let, jmenovala se Alča Palkusková a taky o ní byla nějaká literatura, kterou jsem si teda přečetla. A byla to teda taková klasická intelektuálka, která po roce 48 prostě upadla v nemilost a byla zavřená a ona měla jako chytrá, zajímavá žena. Předtím dělala nějaký interview do rozhlasu a to mě k ní přivedlo a skvěle se vyjadřovala. No ukázalo se, že ona má takovou partičku svých kamarádek z vězení, na který jsem se teda dál napojila, takže jsme natočili povídání takový delší asi se čtyřma těmahle ženama plus potom jejich setkání, kdy se šli podívat na Pankrác, jako na takovou exkurzi na Pankráci, což bylo taky kuriózní. No, tak to bylo strašně zajímavý a vlastně tyhle ty filmy, i ta Lída Bárová, i to Sladký století mě vlastně přivedly do archivu, protože jsem to potřebovala ty jejich příběhy nějak doplnit dobovými archivama. Seznámila jsem se s Karlem Čáslavským, který bezvadný je znalec archivu. Opravdu to bylo úplně unikátní, že se ho člověk zeptal na jakoukoliv, já nevím, máme záběry na to, jak se staví, já nevím, tenhle barák. Yes. A on řekne, no asi 20 vteřin, jinak moc ne, ale máme a tak dále. No a takže to jsem hodně využívala a potom, jako po tom Sladkým století jsem si říkala, jasný, to musím ještě pokračovat. Já jenom ještě k tomu Sladkému století chci říct, že to mám strašně ráda, ten film, protože tam jsou přesně záběry, jak vlastně partička stařenek, že jo, oni sotva lezli, tak chodí po tom Pankráci a vesele si tam říkají, je, podívej, a tady to my jsme měli daleko horší, no to oni mají teďka pohodlíčko a úplně takovým jako veselým, optimistickým přístupem, prostě jo. Po tom, co si odseděli každý
možná, já nevím, kolik... No, většina z nich byla propuštěna na amnestii v roce 60, takže tak okolo těch 10 let. 10 let si odseděli. Tak vlastně, jak je to nezlomilo, tak je to hrozně inspirativní film a jenom měli bychom pak říct vlastně, jestli se dají tyhle filmy někde vidět teď, Sladké století, jestli vůbec, kdyby někdo, kdo to bude poslouchat, tady to naše povídání měl zájem to vidět, tak... Já nevím, jestli ono tyhle ty filmy produkovala Česká televize, tak jestli to je v archivu České televize, tak já doufám, že jo. Snad jo. Doufám, že jo. No a potom teda ještě bylo jedno téma, který mě tak jako provázelo taky mým životem, a to byl Julius Fučík, o kterém jsme se učili snad v každý třídě na základní škole. Vždycky se opakovalo téma Julius Fučíka, jeho reportáž psaná na Oprátce a tak. No a v té době, tak jako myslím rok 95 nebo 6, vyšlo kompletní znění reportáže psaný na Oprátce s komentářem historiků, protože vím, že už v těch komunistických dobách se říkalo, že to bylo všecko trošku jinak a že Fučík tam píše o nějakém udavači, který ho nějak pomenovává a že ten udavač byl vlastně asi on a že se z toho takhle vypisuje a podobně. Takový byly různý teorie a fámy. No a teď to vyšlo, jo, a že právě Gusta Fučíková zařídila, že ta reportáž není úplná a že nějaký ty věci se do toho vydání nedostaly. No a teď teda vyšla úplná, tak jsem byla hrozně zvědavá, jestli se potvrdí tyhle ty fámy. Ty se úplně nepotvrdily. Bylo tam něco o tom, že on někdy, ty vyšetřovatele, když na něj tlačili, takže on něco říkal, ale říkal věci, které oni už věděli. Takže jakoby, že spolupracoval, ale že nikoho neudal a nikomu neublížil. Asi takhle v tomhle duchu. No a jak jsem četla, no, si potom tam vzadu byl takový rejstřík osob a tam všechny byly datum narození, datum úmrtí a pak koukám Riva Kríglová a tam je jenom narození. Tak jsem si říkala, ty, ona asi ještě žije. Tak jsem to zjišťovala, no ano, důležitá postava Riva Kríglová. Já jsem se s ní skontaktovala, zavolala jsem, řekla jsem, o co by mi šlo a ona řekla, jo, to vám ráda povím. To přijďte. No, takže jsme přišli tam natáčet. Starší kultivovaná dáma, vdova po Františku Kríglovi, která, jak se ukázalo, měla hroznou pivku na Julia Fučíka. A prostě hlavní její takový téma bylo, že to byl serap. Že protože ona zažila tu situaci, kdy on byl zatčený, a bylo to tak, že byli v nějakém konspiračním bytě, nějaká partička asi 8 lidí a nějak se to gestapo dozvědělo, šli po nich a přišli tam, jo, a všechny zatkli, včetně Fučíka. A ten Fučík měl zbraň a podle Rivy měl prostě střílet a ne prostě takhle jako zbraň šoupnul někam do postele a nechal se zatknout. Čili ona tohle tomu hrozně vyčítala, že prostě jako to byla takový pravidlo pro lidi. A přitom, kdyby začal střílet, tak by asi nepřežila ani ona, že? To je možný. Pravděpodobně. To je pravděpodobný. Ale jí prostě tady tohleto pravidlo, že člověk se má bránit, bylo tak důležitý. No. A takže ho hrozně kritizovala. No potom teda ona jediná to přežila tady z téhletý skupinky, ale teď mi pak napadlo, ježiš, a tohle bylo téma, který jako, o kterém byla schopná mluvit. I jsme dokonce našli ten byt, který byl tenhle, kde se to všechno stalo. Tam teďka bydleli nějaký mladý lidi s dítětem, ale dovolili nám tam točit. Mm-hmm. A ono to tam tak jako ukazovala. Je, tady ty dveře byly trošku jinak a tady on stál a takhle stál a takhle koukal a místo, abych stříhl, tak jako a tak dále. Takže to bylo dobrý. Ne, ona byla výborná. Teď já, ježiš, no to je, která měla fakt zajímavý život, protože ona byla židovka. A poté, co ona se s tím Františkem Kríglem teda seznámila až po osvobození, měla jinýho muže, který byl taky tam zatčený tady v tomhletom konspiračním bytě a který zemřel v koncentráku. Ona byla v koncentráku, kde byla teda jako politická vězeňkyně, nikoliv jako židovka.
A po válce se seznámila s Františkem Krieglem a tak jsem si říkala, že to je tak zajímavý. A teď jsem chtěla, jestli by ona nevyprávěla jako o sobě a o svém životě a o Františkovi. A ona řekla, ne, paní Helenko, to se nezlobte, František nikdy nechtěl o sobě vyprávět. On, když jako chtěl nějaký popisovat něco, co zažil, nebo tak, tak to vždycky dělal ve třetí osobě. Nikdy nechtěl o sobě vyprávět. Tak nezlobte se, to nejde. My jsme přitom strašně hezky si jako porozuměli. Já jsem pak k ní chodila ještě léta na návštěvu po dotočení. No, nechtěla, nechtěla. Tak to mě samozřejmě hrozně mrzelo, protože to by bylo zajímavý. Takže to se pak jmenovalo Lidé, mám vás rád. A to mě teda docela bavilo. No a potom to, že jsem chtěla dělat další časozběry ženy na přelomu tisíciletí, tak to jsem se snažila to potom rozvedu v další etapě. Ale pořád jsem se o to v televizi snažila a tam mi řekli, že jsem hrozný megaloman. Prostě, protože jsem to chtěla dělat 10 příběhů zajímavých žen z různých vrstev společnosti. Megaloman. No a pak mě napadla ještě jedna věc v té době. A sice, že vlastně by bylo zajímavé pokračovat v příběhu manželských etid. Tak to jsem taky jako do televize. No prostě zase megaloman. Ženy na přelomu tisíciletí mi pak schválili po několika letech. A manželský etidy asi v roce 99, když nastoupila do dramaturgie Alena Millerová, která byla kdysi u natáčení manželských etid ještě v krátkém filmu a tomu projektu fandila, tak opravdu po několik letech prostě já jsem byla zapsaná jako ta jednak lidi, kteří do televize přišli z krátkého filmu, tak byli neoblíbení. Byli v kraťasu, koukali na nás z vrchu a teď, když kraťas zanikne, k nám sem lezou. A koukají na nás zvrchu zase, což teda nebyla pravda, ale oni si to ty zaměstnanci televize tak vysvětlovali. No a teď prostě mají takovýhle nápady šílený megalomani. No, takže podařily se ty ženy, no a podařilo se pak i manželský etidy, který. Ale to byla jedna ze strašně důležitých chvil v mém životě, kdy já jsem všechny ty protagonisty manželských etid obvolala a pozvala do matu na setkání společný, kde jsem jim chtěla tenhle ten záměr představit a zeptat se, jestli budou ochotný. A všichni přišli, s jedinou výjimkou to byl Jirka z dílu Jirka a Marcela, který mezi tím už se zase rozešli a on prostě nějak byl vůči tomu projektu nějak zatrpklej. Ale jinak, takže ze 12 lidí 11 přišlo. A teď já jsem jim to řekla, jestli by byli ochotní. A oni všichni řekli, že jo. A to byl pro mě vlastně strašně zásadní moment, protože ty lidi už věděli, co to obnáší ocitnout se takhle na obrazovce, být cílem různých jako debat a názorů, někdy i třeba výpadů, nebo i zase naopak jako chvály, ale vlastně stát se jakoby nějak veřejnou osobností. Věděli, co to znamená a byli ochotní do toho jít znova. A to mě tak strašně potěšilo, že tenhle ten den považuji za takový jeden ze základních bodů, protože mě to přivedlo k tomu, že vlastně v těch časozběrných projektech se dá pokračovat. A že se tím ta doba jako prodlužuje, protože většinou ty projekty byly schvalovány tak jako na dobu okolo těch 5 let. A že najednou se ta doba dá prodloužit. A to jsem potom využila ještě několikrát v dalších různých projektech, potom asi se ještě pobavíme v dalších dílech. Ale tady tohle to bylo prostě zásadní v tom, že to je možná cesta. A že tím pádem ty příběhy, které už tehdy jsem si definovala, že ten časozběr vlastně je spojení dokumentu s příběhem, takže vlastně ty příběhy můžou být další, rozsáhlejší, rozvinutější, zachytit víc situací a zachytit taky
proměnu doby, protože vlastně pro mě v tom časosběru se snažím zachycovat nejenom takový ty soukromý dějiny těch protagonistů, ale i to, co běží okolo nich. Některý si toho všímají víc, některý míň, ale všichni se občas třeba podívají na televizi a tam prostě běží nějaký ty dějiny. Mm-hmm. A že čím delší ta doba bude, tím víc tady z tohohle toho se tam dá zachytit. A to je vlastně taková věc, kterou beru jako takovou zásadní ideu toho, co bych chtěla těma časozběrama dokázat, aby to byl obraz doby, ve kterých jsme žili se vším, jako s tím, jak lidi žili, jaký měli byty, jaký měli přání, jaký možnosti, co je štvalo, co je provokovalo a zároveň, jak okolo nich probíhaly ty velké dějiny a že přišly různý zvraty. Samozřejmě mě vlastně mrzí, že jsme netočili v době třeba sametové revoluce, ale to byla prostě jedna etapa byla skončena a nikoho nějak v tu chvíli nenapadlo točit. Ten nápad přišel až později, takže my jsme takovou tu proměnu zachytili až vlastně po 10 let později, než se udála. Ale zároveň touhle schůzkou v Matu si taky ti bylo ukázáno, že s těm protagonistům tím jako neškodíš, ne? Což je vlastně taky dobrý vědět, že ti svěřili svůj příběh a mají k tobě důvěru. Právě, no to bylo to zásadní poznání, že prostě nejsem jejich škůdce a nepřítel a naopak, že to berou, že to vnímají a že teda zřejmě v té první etapě se nestalo nic, co by je nějak proti mě popudilo. Takže to byla taková vlastně dobrá zpětná vazba a tak jsem si, no prostě jsem byla nadšená, že zase tohleto pokračuje. Takže jsem měla před sebou natáčení jednak těch zajímavých žen, časozběrně jednak manželský etýdy. Tak a ještě potom přišly nějaký jako zajímavý osudy toho 20. století, takže to bylo hezky nabitá doba pracovně. A mě to bavilo. To všechno nás čeká v dalším dílu, ale mě ještě napadá, že vlastně někdy v té době, a klidně o tom nemusíme mluvit, když nebudeš chtít, ale tak jsme nějak řešili, že jsi měla syndrom únavy. Pamatuješ si to? Jo, to bylo taková... To je pravda. No, to jsem měla, to jsem dokonce chodila do nějaký takový terapie, že syndrom únavy, ale a ty jsi tam byla se mnou jednou, ne? Na nějaký ty terapie nebyla? To se nepamatuju. Já si jenom pamatuju, že se to v rodině řešilo, že máš jako syndrom únavy a tudíž máme to nějak jakoby chápat, že občas jsi unavená. Jo, no tak. A to bylo asi tak jako z toho přepracování, ne? Vlastně. No, tak je to možný, ale vlastně to zase potom nějak jako odplynulo, ale fakt je, že jsem to si vzpomínám, že jsem někde byla v nemocnici na Karláku na nějaký takový skupinový terapii, kde se to probíralo, no několikrát, myslím. A to byl nějaký fenomén 90. let, který teďka už ani nevím, jestli možná už má jinou, jinak se nazývá, možná teď se to mluví spíš, jak já nevím, možná vyhoření nebo deprese, nebo já nevím, co to mohlo, ne, nebo myslíš, že... No, nevím, no tak fakt je, že tehdy asi se tomu říkala únavový syndrom, že toho bylo hodně. No, taky jsem měla vás, musela jsem se starat, abyste se vzdělávali. Začali chodit na gympl. To jsme začali s bráchou chodit na gympl a začala nám puberta, takže to jsme ti asi docela taky přidávali různýma třídníma schůzkama. Si pamatuju, že jste byli nějaký vždycky zdrcený, když jste šli do školy na třídní schůzky. No. Jak jste se navzájem losovali, kdo kam půjde, kdo to bude mít horší. No a jednou jsem tam šla sama, to si přesně pamatuju. A přetáta nějak nemohl a dozvěděla jsem se z obou stran nějaký temný věci, takový jako jak vám to nejde. A šla jsem potom pěšky přes Libeňský most a říkala jsem, no nebylo by lepší skočit. Ne, no tak to říkám na cas. Takže to jsme prošli 90. léta. Ty máš v zásobě spousta témat na 0. léta.
o kterých se budeme povídat v dalším díle. Jasně. Můžeme hned začít, jestli chceš. Dáme pauzu. Dáme pauzu. Ty jsi úplně nesmrtelná. Nesmrtelná.